Můj velmi oblíbený fór, jak se kamarádi ožerou v hospodě úplně na krev a jeden usne na stole, tak se na něj kamarádi domluvějí, jdou za pinglem, koupí slanečka, rybu, nacpou mu ji do kalhot, zapnou mu je, on se probudí a kluci, moment, já jdu na záchod, prosím vás, jo. Přijde na záchod, rozepne kalhoty, vyndá tu rybu a teď kouká. Že jsi malej, vím. Že dvakrát nevoníš, to se dneska dalo čekat. Ale nikdy jsem si nevšiml, že máš takový smutný očička.